Sokolovští radní rozhodli na svém posledním jednání o tom, že nedávno zrekonstruovaný kostel svatého Antonína Paduánského, který se nachází v dolní části Starého náměstí, bude majetkově spadat pod správu městské společnosti Sokolovská bytová a samotný provoz zde vzniklé koncertní síně bude zajišťovat Městský dům kultury. Přestavěný klášterní kostel má být přitom využíván zejména pro koncertní, případně výstavní účely. Já předpokládám, že dokážeme ho obsazovat tak, aby fungoval, aby byl živý, aby jsme nevybudovali něco za 20 milionů, co by nesloužilo obyvatelům města. Svojí premiéru si nový sál odbyl 22. prosince, kdy se zde uskutečnil tradiční vánoční koncert Sokolovského pěveckého sboru vedeného Josefem Bolenem, který po jeho velkém úspěchu chystá už také koncert jarní. Uvažuje se navíc také o sérii hudebních vystoupení pro žáky zdejších základních a středních škol. V průběhu letošního roku se ale koncertní síň pravděpodobně dočká rovněž drobných úprav. Tak jedna technická záležitost je ještě ve vzduchu a to je funkčnost samotných varhán a pohledu varhaníka na dirigenta, že my jsme tam dali technické zařízení, počítač a videokameru, aby dotyčný viděl údajně, to zobrazování není v takové kvalitě, aby hráč na varhany byl schopen včas zaregistrovat pokyn dirigenta, čili k této záležitosti se ještě vrátíme a budeme se snažit vyřešit to tak, aby opravdu tam nebyly žádné chybičky. Rozsáhlá rekonstrukce kostela a s ním sousedícího kláštera stála zhruba 35 milionů korun. Město z této částky ale hradilo pouze necelou polovinu, protože přibližně 20 milionů se podařilo sehnat z několika dotačních titulů.